ten krát bylo veso a dost málo se brečel. Kdo nás znal, ten se smál, prstem si klepal na čelo. Život běžel po zpátku a všechno bylo v pořádku. Holky se nebály a já je kousal do zadku. To černá koze je, a táta kryšlu pomíjel. To černá koze je, vejdi věcí zabíjel. To černá koze je, vyhodili jsme malují. To černá koze je, a já byl ještě si druhý. Zajel, on zajel do křoví. To je prytěrka. Tomíku, Tomíku. Jedna starší sedící, když nebylo co nám říci. Kdo vstane, kdo se pět vyhledali své palicí. Tak problém to klapalo, že na věci se nedalo. Krávy kivo krávaly a praze píně větro. O černá koze jel, o černá koze jel. Vejky pěsí zabíjel, o černá koze jel. Vyhodili jsme mamuky, o černá koze jel. A já byl ještě chudý, o černá koze jel. Větere. Že zkusím dvě kola, když se nic nestane.
že? Je to ty daleko. Je to prijatel na všeho. Kurva? Kde je Kosta? A on je si ho spletl s nějakým pánem.